První týden v září na Ebru. Vyjeli jsme si na sandáty a hrouzek, tradičně zapřál sumíčka. Do 20 gramů vláčáček, 15 kilovou šňůrku. A sumíkovi se nechce. Sumíkovi se evidentně nechce. A jede na druhou stranu. Radko, a ty jsi měl taky na prutě jednoho, že? Jo, ale upadl. Upadl ti. Jak je v kartáči, tak spadne, víš? Musí být v koutku, pak je to o štěstí. To nebude 120. Dvoječku bys na to tahal asi hodně dlouho. To je nevydatelný dvojka na takový proutek. Myslíš, že bys to neutahal za 3 Prutem jo, ale ne tou šňůrou a ten háček, víš, Nevím, měkký, že ta jigová hlavička. Do toho praští ocasem a urazí to, víš. Jsem o to pokoušel párkrát. Ondro, neujížděj mi. Krásný souboj, veď. Parádě. To musí být na váčku vážně žrádý oko. Nechce se mu. Jsme na nějakých 4-5 metrech, ne? Tady to vzal tak 5, tady jsem to hodil. A vy jste přejížděli tu hranu, jo, pískovou? No, tady jsme jeli po sedmice a hodil asi tak na 4,5. Po 3 metrech. Sumcikom. To víš. Tak když ti to jeden urval předtím, tak je to tomu platno. Ty tam máš ale pevnou jigovou hlavu, ty tam máš tu velkou gumu, ne? Ty jsi to přidělal na malinkou? Na tu zelenou, aha. Já taky si má koutek, tak si... Jo, jo. Nejezdí dolů, pojď nahoru. Ondro, už jsi unavený, viď? Tak pojď, já se půjdu domů. To se mu to zdolává, když se posilnil kuřecím vývarem. A jde. Tady chvilku, já? Já. Ale už se s tím motáš dobře 10 minut. 5 minut už to natáčím. To nebude 130. A jo, tady na tuhle násadí to může Jo. Tak zase, jestli máš šňůru na 15 kg a průz 20 gramovej. To je sumec. Svíš? Nebo koun 105. Ty vole. To bys mě vážně nakrknul. A okon, který pouští bubliny, jo? No. Tak se ukáž, pojď Berousku. Nadím se. Pěknej. To je docela pěkný. Jo, hezučkej. 140. 130, 140 má, no. Tak jo. A valí. A ty levný vláčáky, to je pecka, no. Když to nemá v kartáči, jen to nesklepne, tak je to bomba.
bojovný ty ryby, že? Je jak motá. Jste jak dva kaubojové s týma kloboukama. Jenom místo lesa vláčáky. Tak co, Ondro, půjde? Nepůjde. Ten byl ještě zlobivý. Já dvojku bych na to tahat nechtěl. To nejde. Třeba... podívat, kolik se pomají. Slízeček, ocásek. Ty bláho, ten to má blbě švihlý. Ale drží to, jak vidíš. Jo, nemá to, má to. Krásný. Ale radši, jo. Ono to pak bolí. Je, na vylovení nám stichla ještě pumpa, to je bomba. Nejeď nikam. Máš jakýsi pokřtěný ty rukavice už moc krát, ty jsou dorvaný. Že ty si je bereš na večer? No, úplně odevzdaný. Nebrzdi ho. Jste jistí 20 minut morduješ a pak podržíš cívku, ne? Aj držím, často. No, slízeček už je venku. No tak pojď Beros. Musím to bez klepání. No. Počkej, tě stresta. Musíš mu říct, že nejseš Rumun, že ho pustíš, víš? Vlasilo ještě. Unbelievable. To ne. To ne. To je Tatar. Mu se prostě nechce. Nedrhne to? Je pod tebou. Šel trošku pod loď, jo. No, dneska už nic nezvolávám. Ani panáka Jacka si nedáme s kolou. Ale to je. To jo. Ne? Kam je? Tak co, zkusíme to pozvovat. Už nikam nejezdí, Pražáku. A jede. Naschledanou. A znova. To je Matěj. Ne.
Hele, jednou jsme tady takhle byli s Nečou, ale na vrchu Cipriani a ten mi dal na 22 kg šňůru 223. Ale 45 minut, to byl strašný souboj. Na mance, na oblírka. Trolovali jsme sandáty a... Ale vyndal ho, no. Hmm. U nás zůskali jsme s Ivošem Polanským, vytáhli takhle na dropshot na to 3 až 30 gramů 185. Ale to bylo v listopadu nebo v prosinci, byla ledová voda, víš. Jo, tak to šlo. No, ta voda měla nějakých 11 stupňů a zdaleka tolik ta ryba nebojovala. Jo, člověče, ten má 140, 150. No to je. Ach jo. Ale jo, dobrý. Už má dost. A že ten fluorkarbon to vydrží, že? No ta 34 to je. Ten Berkeley, jo? Je pružnější, tak. Jo, a máš ho. No to je stopadina, brácho. Jo? To víš? No ježišmarja. No jo. Tak já se jí oslizím. To bude být kačka radost. Dobrý. Parádní. Jo, fešák, stopadina. Jo. Jo, nádherný na vláčku. Na vláčku, na 15 kg šňůrku. Wow, pěkně ti dal, pěkně. Super, Ondro, super.